Dobrý den, milí posluchači, vítám vás u další epizody našeho podcastu MedTalk z Ostravské univerzity a je mi velkým potěšením přivítat našeho dalšího hosta a tím je pan doktor Adam Varga z Fakultní nemocnice Ostrava. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pane doktore, vám moc děkuji, že jste naše pozvání přijal a hned na začátek se zeptám, jakému oboru se věnujete. Věnuji se oboru všeobecné chirurgie. Chirurgie je jistě zajímavý obor. Co vás vedlo k tomu rozhodnutí věnovat se chirurgii? Těžko říct, určitě to bude především tou manuální prací. Každopádně obor chirurgie jsem chtěl dělat již od nástupu na medicínu, takže možná i mě trošku nalákaly různé americké filmy z nemocničního prostředí. Když jste se rozhodl tak brzy, že chcete být chirurg, věnoval jste se už během svého studia, třeba absolvoval jste nějaké dobrovolné stáže ve volném čase? Minimálně jsem se snažil aktivně zapojovat právě ve výuce v chirurgii ve Fakultní nemocnici Ostrava, kdy jsem se snažil aktivně chodit například na operační sály, ale mimo jiné jsem si domlouval i dobrovolné stáže jak ve fakultní nemocnici, tak i v okresních nemocnicích v Moravskoslezském kraji. V současné době umožňuje Fakultní nemocnice Ostrava zájemcům o chirurgii nějaké dobrovolné aktivity? Určitě. Vždycky rádi vidíme aktivní studenty, kteří navíc mají zájem o chirurgii jako takovou. Jak probíhá nástup absolventa lékařské fakulty do praxe? Nástup je samozřejmě poměrně těžký pro mladého absolventa. Každopádně díky kolektivu a díky samozřejmě všeobecnému přehledu se toto dá velice dobře zvládnout. Člověk nebo mladý lékař se podle mě poměrně rychle aklimatizuje a naučí takovou tu základní práci, ať už na ambulanci nebo na oddělení. Vy jste zmínil, že již během studia jste se chtěl věnovat chirurgii, proto jste asi obětoval tomu i nějaký čas. Vnímáte to jako výhodu potom při nástupu do praxe? Určitě, rozhodně je to s výhodou, ať už si člověk seznámí například s jednotlivými lékaři, tak vidí takový ten běžný provoz na té chirurgické klinice, který jako student úplně nemá možnost vidět. Jak vypadá takový typický den chirurga? Co může student očekávat? No, tak práce je to různorodá, ať už se jedná o práci na ambulanci, nebo potom práci na lůžkové části, to znamená pouštěcí zprávy, přijímací zprávy, psaní medikací. No a velkou část je samozřejmě samostatná operativa, to znamená ať už ve formě asistence nebo jako hlavního operatéra na operačním sále. Dalo by se říct, s jakými nejčastějšími typy operací se chirurgové setkávají a na jaké typy zákroků se třeba absolventi mohou v těch začátcích těšit? Co se týče fakultní nemocnice, tak to spektrum těch výkonů je opravdu veliké. Asi nejsem schopen vyjmenovat jednotlivé výkony, které se provádějí, ale ty specializace, které se u nás provádějí, tak můžu zmínit například hrudní chirurgii, dětskou chirurgii, cévní chirurgii, onkochirurgie, která sebou přináší velké množství různorodé operativy, takže člověk se tam určitě nenudí. Je důležitá spolupráce chirurgů s ostatními obory? Určitě. My jako všeobecná chirurgie spolupracujeme s velkým množstvím ostatních oborů, takže ta spolupráce, tak jako asi v každé jináčí práci, je velice důležitá. A s jakými nejčastějšími obory spolupracujete? No, nejčastěji to je asi jsou to interní obory, všeobecná interna, nebo určitě musím zmínit kliniku anestezie a resuscitace. Proč jste se rozhodl nastoupit zrovna do fakultní nemocnice? Tak hlavní faktor byl určitě to, že jsem tam strávil dost času jako student, takže už během studií jsem si de facto předvybral tohle pracoviště a bylo to dáno hlavně moderním vybavením, ale taky přístupem jednotlivých, teď už mých kolegů, a taky tím širokým spektrem těch jednotlivých výkonů. Je vaše klinika otevřená absolventům? Máte o ně stále zájem? Určitě. Na naší klinice jsou novým absolventům dveře vždy otevřené. Jaké rady byste dal studentům, kteří uvažují o chirurgii, ale nejsou třeba ještě úplně rozhodnutí? Za mě je určitě dobré si domluvit nějaké individuální stáže na jednotlivých pracovištích, tady v tomhle případě teda chirurgie, ať mladý budoucí lékař vidí tu běžnou denní práci na klinice, operačních sálech nebo ambulanci. Nabízí fakultní nemocnice stipendijní programy pro studenty všeobecného lékařství?
Určitě fakultní nemocnice nabízí stipendijní programy a nabízí taky stipendijní programy přímo na naši chirurgickou kliniku. Pokud by student měl zájem o stipendijní program, na koho se může obrátit? Určitě je třeba vyhledat personální oddělení fakultní nemocnice Ostrava a kontaktovat ať už nějakým e-mailem nebo eventuálně telefonicky. Co se týče atestace, protože si myslím, že je to určitě otázka, která absolventy zajímá, umožňuje vaše klinika absolvování povinných stáží? Určitě na naší klinice není problém absolvovat jednotlivé povinné stáže, které jsou nutné ať už před kmenovou zkouškou nebo atestací. A navíc velkou výhodou, co se týče fakultní nemocnice, je, že veškeré tyto stáže si můžete odchodit přímo v naší nemocnici, to máme fakultní nemocnici v Ostravě. Jelikož se jedná o fakultní nemocnici, podílíte se i na výuce studentů? Určitě. Výuky studentů se většinou účastníme všichni, a to aktivně. A jelikož se jedná o fakultní nemocnici, tak je zde i velký potenciál například v účastnit se vědy a výzkumu. Když se obrátím znovu k té chirurgii, tak mě by určitě zajímalo, co vás osobně na chirurgii stále motivuje a jestli je třeba něco, na co byste se chtěl vy konkrétně specializovat. No pro mě je určitě motivace naučit se jednotlivé operační výkony, kterých je spousta, taky dle toho se potom eventuálně specializovat. A co se týče té samostatné specializace, co by se mi líbilo, nebo kterým směrem by se chtěl směřovat, tak určitě se mi zamlouvá operativa horního zažívacího traktu. Pane doktor, já vám ještě jednou moc děkuji, že jste přijal pozvání do našeho podcastu. Chtěla bych vám popřát hodně štěstí, ať se vám všechny vaše sny splní a ať vás chirurgie stále baví. Děkuji. Taktéž děkuji za tenhle velice příjemný rozhovor.